Váš znalec hudby, držitel platinové desky a guru v hudebním umění je zpátky. Já vás vítám u dalšího Týle zvedá. Po necelých 2 měsících jsme zpátky u alba Euphoria. So let's do this. Poslední ráj, první track na albu Euphoria. Na začátek začínáme dost solidním trackem. Míchá se tam víc typů hlasu, jako třeba pasáže s hodně znatelným autotunem nebo hodně deep hlasem. To ale znamená, že to je špatně. Řekl bych, že patří k těm lepším, protože hodně pěkně se poslouchá, je to prostě dost solidní track. Princezna, taky dost dobrý track. Opět, jako u posledního ráje, za mě horší refren a spíš se jdu ty sloky. Po delší době tu můžu zhodnotit i videoklip. A ještě po delší době fakt dobrý videoklip. Jde vidět, že tohle se netočilo jeden den a je tam vidět ta práce a dobře to sedí do toho beatu a textu celý songy. Děti milionový, opět horší refren. Tady v tom albu ty refrény jsou takový prostě ne úplně nejlepší, no. Track je celkově takový slabší a radši si pustím poslední ráj než tohle. VIP Mary Jane patří k mým nejoblíbenějším trackům. Není tady úplně co říct, asi jenom to, že je to plynulejší než už zmiňované tracky. Jinými slovy, prostě líp se to poslouchá. Panama, když už to pustíte, padne úplně jiná energie. Beat vás hned strne. Tohle pouštět na plný pecky se mi vždycky líbí. Má to i videoklip, který je zajímavý, ne špatně zajímavý, ale prostě neobvyklý a vypadá fakt dobře. Žijeme na 100. Tady to zase trošku kleslo, jsou tam dobrý pasáže, ale refren to zase kazí. A to je důvod, proč jako celek to nepůsobí nejlíp. Tohle bych vám doporučil pustit, abyste si na to udělali trošku komplexnější názor, než tady u mě. Another Love. Vzali nejbeat a natextoval to, no. Ale ty hocičky tam jsou teda pěkný. Má to sad vibe a to měl být asi účel overall, asi good track. Optimista. Velmi optimistická songa. Myslím, že tohle se bude líbit mnohem více lidem, než jakákoliv jiná songa za celou dobu. Je prostě to, co chcete slyšet, když máte radost i smutek a videoklip vždy pobaví a potěší. Motýly, love song. Když budete zaláskovaní, tak to pro vás bude vždycky 10 z 10. A když na tento pocit nezažíváte, tak jako textík se rádi zaspíváte, no. Tak byl to song pro jeho ženu, tak aspoň jí se to snad líbilo. To byl účel. Italiana. První je Stýr. Yes! Ale určitě zasloužený. Podobný vibe jako u Optimisty, já všeobecně prostě preferuju takovýhle songy, trošku víc pozitivní než ty deep o životě. Nejsou špatný ty o životě, ale já prostě radši mám úsměv na tváři, když něco poslouchám. Tohle je vždycky zaručený happy mode boost. Nad zemí. Zase Estir Streak se vrací. Jako nálada se tady vždycky převrátí do pozitivní, kdykoliv si to poslechnu. Tahle songa má určitě moje razítko doporučení. Tenhle track by si rozhodně zasloužil více se spopularizovat, protože je to fakt dobrý a dá se to fakt hezky poslouchat. Ticho před bouří, ty pičo, v bravku už by to byly 3 poárky plus. Ticho před bouří je sice sad vibe songa, ale já si to užívám, kdykoliv si to poslechnu, jsem prostě spokojený. Během toho se mi vytváří zajímavá emoce, jako asi bych měl brečet, ale já prostě mám úsměv na rtech. Jako třeba, ne úplně jako u Optimisty, ale prostě je to weird pocit. Doporučuji.